Stará a nová doba. Stará doba. Stará a nová doba. Koníku, pojď se mnou, koníku. Pojď. Pojď, koníku, pojď za mnou. Pojď. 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 Nová doba. Koník, chci si tě vyfotit. Hej, zvedni, dej tu hlavu dolů, chci mít krásnou fotku. Hej, koni, já chci si tě vyfotit. Hej, ty. Hej, já ti chci vyfotit, koukni se na mě. Hej. Stará doba. Ahoj, jak se jmenuje? Já chci si ho pohladit. Jmenuje se Black, můžeš si ho pohladit, jestli chceš, je hodný. Co muzika tak? Nová doba. Ahoj, Ahoj, jak se máš? jak se máš? Já se mám dobře. Říkej, ahoj, můžu si ho vyfotit, prosím. Hello, můžu si ho vyfotit? Jo, můžeš. Au! Au! Stará doba. Stará doba. Super, vyčistila si ho úplně nejlíp, co si mohla. Děkuji. Byl úplně od bahna a teďka je úplně čistý. Děkuji. Nová doba. Nová doba. Nečum pořád do toho mobilu a čistí ho pořádně. Vždyť ho čistíš úplně do vzduchu. Já ho jsem normálně vyčistila. Ne, čistila si ho prostě. Tak? Čistila si ho prostě s mobilem. Mobil máš u koní schovat. A máme ho tady na kroužku zakázaný. Takže mi ho dej. Ne. Stará doba. Stará doba. Ahoj. Je to super být na koni. Jo. Super. Koník je takový hodný. Jo. Jsou strašně hodní. Black taky. Tvůj princ je taky hodný určitě. Jo, krásný koň. A on mě tak poslouchá. Nová doba. Čau. Uděláme si selfie. Jo. A tady ještě ne na selfie, ale že jedeme na koni, uši koně. Tak, jedna. Tohle bylo všechno pro tady to video. Doufám, že se vám líbilo. Pro připomenutí se jmenovalo Stará doba, nová doba. Připomínám, abyste nezapomněli na like, odběr a zvoneček a nevím, teďka můžu dát slovo Emily. No a ještě za komentář a teďka můžu dát slovo Emily. Ale byl strašně šikovný, protože on nám řekl, Tak zatím čus.